You know? Já jsem musel brzdit skrz toho kára. Z toho boristu. No já jsem musel toho brzdit a vletěl jsem do toho hlubokého, tak to vyplo. Tak já, mě to vyplalo to, víš, jako tu hroudu tam, jo, jsem musel brzdit skrz toho snowboardistu. Naběry budou, ale dobré, že? Jo. Jdem na to? A běží mi to furt? Co? Běží mi to furt? Tak to poznám. Bliká to červeně, jo? Jo. Thank you.
jako tady zase jedovka. Je to na piču, jak je to rozbavit. Je tak to zase těžko, víš. Ty máme možná lepší, ne? Potom. Huh?